Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Touto Borborem Red 2 z našeho Let's Play za ještěry. Vypadá to, že jsme měli štěstí v neštěstí. Štěstí v tom, že teda nakonec ta hra nepadá, nebo aspoň ne při té události, kdy sebereme ten poklad tady. Ale měli jsme neštěstí v tom, že přepadení bylo odhaleno tou armádou toho nemrtváka, takže jsme vlastně jako nebojovali. A nevím hlavně, kde je, on někam zmizel. Asi své přepadení, přepadové postavení tam má. Takže jo, to je škoda. Ale jinak teda to vypadá, že asi to není nic, jakoby že to byl nějaký divný pád. No, jedeme tady pro tohle ještě. Doufám, že se to nebude opakovat teda, protože to by mě docela nakrklo. Tak, vezmeme tohle, snad se to nebude opakovat, prosím. Ano, děkuji, super. A jedeme ještě pro tohle. A vedeme tohle z toho, ano, děkuji, prosím. Tak a budeme stále v tom. No, jsou tady ještě nějaké poklady, zase se neobjevily, jsou naši hlavní. My to vezmeme tady asi kolem pobřeží, se podíváme, co tady tak nějak je a uvidíme. Tady máme poklad, tak ten asi vezmeme. Dobře. No, máme nějaký prašule zase. Což znamená, bychom tady mohli vylepšit tohle, tím se nám zvednou trošku příjmy. Je škoda teda jedna věc, že já nemůžu úplně verbovat jakoby do zálohy, že bych si teďka naverboval a pak jenom přijel a vzal ty naverbované jednotky už, to je jako trošku škoda, no, a nevadí. Tohle podpoříme trošku zase ekonomiku, protože budeme asi verbovat nové armády. Tohle to je růst, potřebujeme tady úplně růst, nepotřebujeme, když tady už to bude hotový, takže asi tak. No, jenže co tady? Tady budeme potřebovat jednu z těch budov a na to potřebujeme 4, na to máme, ale nemáme peníze. OK, takže Weapon Crafters Commune a Star Chamber. Nemám nějaký questy, něco postavit. Hele, tady je ta bitva, sakra, já furt zapomínám. My musíme teďka vybojovat někdy, uvidíme v příštích kolech, snad blízko, až zabijeme ty nemrtváky tam. Jo, a toho hrdinu, sakra, to bylo tady, v Teotikvě, že jo? Jo, tady, v této kvě. Takže můžeme skink šéfa, skinkovýho šéfa, hele, jenom 105, jo. Z něho budeme mít bojovníka, proč ne? Výborně, 6 destiček. Jo. Co zase? Hero action, počkej, úspěšně proveď akci hrdiny. Dík. Ratok, taková jistota. Jak jsem nikdy neměl s agentama štěstí. Vždycky prostě parchanti neuspěli, tak... Tenhle ten je borec. Asi bych měl přejít do jiný provincie a tady možná to bude lepší, protože tady ten poklad, to zlato, tady z toho budu mít víc peněz asi. Co ty máš, ty bláho, čeče? Public order ty dáme, ty tak jezdíš hezky. Jo, ještě další máš, OK. Krogar, no, tak my se tady vydáme takhle jakoby lehce někam. Protože tady někde musí být skrytá ta armáda toho nemrtváka. On byl tady a šel a já nevím, kde je teď. Nic, dáme přepadový postavení zase. Uvidíme, třeba se někde vyklube. My musíme postavit tohle, no. Konečně musíme odemknout další ty technologie. Teradon Riders, Ammunition for Skinks, Construction, a tak dáme už konečně. Dáme už konečně tu munici těm skinkům. A Ratok zase má samozřejmě ten level. Ale necháme si to tady a uvidíme, co se tady bude dít. Snad. Je ta jeho armáda, to by mě fakt zajímalo. Necháme to být v tom. Nepřesouvej mě na tlaku. Jak to, že tlakva jde zase pryč? On to vzdal, jo? On tam nebude útočit.
Já vím, že to můžu zrychlit, ale... Tak jo, to zrychlíme. Ale děje se něco. Bretonci popošli. Tady. A! Ha! Šmejt byl tady pode mnou. Oh, on jim nevyšel. Skavenům nevyšel rituál. Ty kráso. A, no. Přepadení se nepovedlo. Ani jim, ani nám. No. Helejte se. Když nechcete jít na jejich sídla, tak jděte na jejich armádu. Tady to zvládnou. Tam nic není. A to už budeme v tom, jo. No nic, tak dáme, tak přepneme na pochodový. Půjdeme rovnou do tohohle. Jakou tam má obranu? Nic moc, to je automatika. Bez oblíjacích těch. To dáme rychle. Dobře. Silendure. Víte co? Uložit. Teď mě to bude fakt děsit pokaždý, když budu brát nějaký ten poklad. Plus 30, plus 10%, super. Myslím si, že měli udělat jednu věc, protože to získávání těch pokladů je nějaký moc easy, zvlášť teda za ještěry. Že měli dát to získání pokladů v případě, že máte jakoby normální postavení. Ne, tohle z toho, full speed. Bylo by to těžší teda. O něco. Což by bylo jedině dobře asi. No jo, taky si říkám, že buá. Jedem dál, čeče. Jedeme dál, hele. Tady nás nic zajímavého nečeká. Ty mraky jsou... Ratoku, co ty, kamaráde můj? Že bychom šli dolů a zablokovali jeho armádu? Co? Co ty na to? Můžeme jít. Ten Quetgar tady s tou svou armádou zůstal. Ani se nehnul, už x kol. Bychom mu mohli dát úkol, aby zautočil na to sídlo, že jo? Autoč na to, dík. A vy... co s váma? Vy byste mohli zautočit na tohle. Ale já chci tlaku, aby na něj zautočil. Teda tlaku, protože je to oslabí a mohli by chtít se s náma spojit. Třeba. A můžeme nechat takhle. Počkej, ale ještě jsem se tam chtěl podívat na... Ještě něco? To je všechno asi. Co s trpaslíkama, jaký máme vztah? Jsou docela... Nic. Co ty, čeče? Co s tebou? Máme tě do armády, k Silendurovi. Ten má pár skinků. Nemám on nějaký bonusy pro skinky? Bych mu dal něco. Otázka je, co mají ostatní, že? Třeba Krogar. Ten by si zasloužil Armor 2, Armor 6. To je trošku lepší, že? Talisman, novej nějakej, Uncommon.
Co je ward save? Co ty máš? Physical resistant 10%. OK, ward save 10, ward save 15. Common má 10% a ten má 9. Ne, mně se líbí to, že to je physical resistance, on je v boji hodně, takže to se bude hodit. A tady máme co? Uncommon ability, Horhof Kygor, to se mi líbí, proč ne? A Strider, Ranger Assigned Units, to ti dáme. Jasně. Ratokovi, Ratok teďka nebojuje. Nesnáší Skaveny. Nesnáší upíry, to je takový náš tady malý rasista. On to je docela dobrý, to ti dáme. Bez způsobovat strach a teror, to ti dáme. Jo, to se mi líbí. Tak, dobrý, necháme to být. Jo, nenecháme, já ho potřebuji někam přesunout tohle. Ale jo, přesuneme k tomu. K Silendurovi, tak. Dobrý, jdeme dál, podíváme se a uvidíme, co se tady bude dít, jestli náhodou. Kam mě to přesouváš? Jejich agent na mě zautočí, ne? Ne, vypadá to, že ne. Mě neříkej, že to je fakt teleportační vír, to bych asi vyprskl tady něco na, to bych se musel napít, abych to mohl vyprsknout, ale asi by to stálo za to. Ne, tlakova prostě nebude útočit. Sudenburg? Já jsem uvažoval, že bych ho dal, aby zautočil sem, ale on vypadá, že to neudělá. Kam jdete? Proč? Vy... Jasně, ty jdou sem, to prohrajou. Jo, tak. Oni to vyhráli, what the fuck? No v tom případě můžeme zrychlit už. Jsme vyvinuli, jak to, že to vyhráli? Aspoň to můžeme zabrat. Edmunde, vypadá jak Palpatine. Tě. Oh, tak jo, no. Ty bláho, ale jako docela nám to bralo. Jem bez obléhání, automatika. Jo, vidíš, tohle jsem někomu mohl dát. Strider, co to dělá? Speed and combat penalties caused by terrain are ignored by this unit. Okay, to se mi docela líbí. A my to dáme na Stegadona. Aby se pohyboval co nejrychleji. Tak. No a my to normálně zbouráme. A se s tím nebudu příliš tady plácat jako. A upřímně ani příliš nestojím o ta jejich území v současné chvíli, vzhledem k tomu, že nemáme jak spojit v jedno. Takže tak. Naším dalším cílem bude pak tenhle ten Black Pyramid. To je velký. Ale nikoho tam nemají. Dobrý. My teďka budeme moc chvíli postupovat bez nějakého zastavení se. Se možná někdy setkáme. Nevzniklo tady někde ještě něco? Ne, vypadá to, že ne. Silendure, tady už asi nic není, hele. Čeče. Už jsme to všechno vybrali. Jo, mimochodem uložíme hru. Protože ono se to může stát asi evidentně kdykoliv. A dobře. Vax sealed upkeep. For all units, ok, na 10 kol, to je super. Oho, 15.
Jak to káš? No jo, jak to káš? Hele, další poklad, dva poklady v jednom díle, to je, nebo v jednom kole. 10 000! 10 000! To je krásný. Tak, ještě ten kousíček popojeď. Jak to káš? No to si piš. To si piš, jak to káš. A to znamená, že jdeme stavět. My jdeme stavět, děti. Jdeme stavět tady, jdeme odemknout nějaký ty technologie, zase Star Chamber. Hele, co já potřebuji odemknout? Building required, Scrying Pool, ok. Scrying Pool, Scrying Pool, Grand Plaza a Ziggurat of the Old Ones, takže Scrying Pool. Grand Plaza a Ziggurat of the Old Ones. A to je jako kde ty budovy? Scrying Pool je tohle. OK. A Ziggurat of the Grand Plaza, OK. A kde je to poslední? Ziggurat of the... Co tady nikde není? Ziggurat of the Old Ones. Shrine of the Old Ones. Temple of the Old Ones. Ziggurat of the Old Ones. OK, super, našli jsme to. Takže, tohle. Tohle. A tohle, kde můžu to postavit někde jinde? A třeba tady? Tady to můžu postavit. Co bych tady jinýho chtěl postavit? Tohle budeme pak... To můžeme postavit taky, dobře. A můžeme postavit i tu Grand Plaza. Super, to všechno bude postavený tady, OK. Nic jiného bych tady ani postavit jako úplně nechtěl, že jo? No, já si myslím, že ne. Dobrý. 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 Tak, všechno postavíme tady. To je nejdůležitější barák asi ze všech. Jo, vidíš to, my si můžeme hejbat, ale kam se budeme hejbat, to je ten problém. Kam s tebou, Silendure? Pro tebe nemá moc uplatnění teďka v současné chvíli. Že bychom se podívali na upíří pobřeží? Ne. My budeme brzo dělat rituál. No, to je jednoduchý, Silendure, my jdeme vyměňovat armádu asi, že? Evidentně. Tak jo, takže kam zajedeme? Tady máme skinky akorát. Kde máme někoho lepšího? Tady máme Stegadona. O, výborně, výborně. A Feral Pas. Takže jdeme sem, hele. A tady to pobřeží, tak to vezmeme přes Tor Surpindar. Tady máme taky něco, že jo? Nic, tady nemáme, to nevadí. To nevadí. Rituály nějaký, můžeme dělat něco? Co tady je něco zajímavého? Tohle jsou prostě neskuteční bonusy. Jo, ta zkušenost, kterou oni dostávají. Osmdesát za kolo, trvá to 5 kol. Unit experience plus 2 for all unit recruits. Počkáme si ještě s tímhle rituálem, abych na to zapomněl pak. Na to zapomenu určitě zase, ach jo. Construction for resource. Sakra, no to je jedno. Ne, že bychom to nějak extra potřebovali, tu damage. Na Ratoka jsem zapomněl. Počkej, tak mi za ní ani nedopře, abych si zahrál. To je, v tom je civilizace lepší, ta to zastaví, to kolo.
Tady přesouvá tu svou armádu. Wow. Wow. To nedrtí. Your war efforts would be strengthened by the raising of a new army. Appoint another command. Jo, prosím tě. Mission issued, recruit the Lord. To jsem se ani plánoval, protože bude trvat, než se tyhle 50. Ale to bude v pohodě. Jestli teda tohle kolo to... Nestíhneme to tohle kolo. Fuck. Ale my můžeme zablokovat tuhle armádu aspoň. Pak se musíme někam uchýlit k regeneraci. Teoreticky můžeme dva regimenty tam spojit a přizvat do boje... Přizvat do armády Ratoka. Něco novýho? Ne, bude chvilku trvat. Jsme to tady docela vyčistili. Tak, jeď na to. Jeď na povrch, ty se k němu přidej. Jeď takhle, co naverbujeme? Tady nic nemáme. Jsem to říkal, že tady nic nemáme. Penízky si necháme na verbování, tak. Tomu se nechce vyjet. Tak znova sem, jo, kamaráde. A sem, jo, děkuju. Tak, jo. Čeče, ty ještě na tebe bych málem zapomněl. Jedem sem pro poklad. Nejedeme pro poklad. Dostav se. Jedeme to uložit. Ach jo. Budu ukládat před každým pokladem. Tak. A... Ať. Nebyl tady ještě jeden? Jo, tady. Dobrý. 2500 Warbanner Leadership. OK. Tak, paráda. A to je vše. To znamená, jdeme dál na další kolo. Ale kolo popoženeme. Tak, no, teďka dobědeme Black Pyramid of Nagash. To je jich poslední sídlo? Myslím, že ne. No, ještě jedno. Začíná trošku trap. Začíná mi to trošku štvát. Nechci s váma mír, vy parchanti. Krogar má těžký ztráty. Máš moc hluboko v nepřátelském území. Ally mobilizes against... No, konečně se zase vydal. To zabral tohle sídlo, to je hezký. No tak ty bláho, naši spojenci místo toho, aby byli oslabováni, tak posilují díky těm sídlům tady. Hele, co kdybych ty teda zautočil spíš na tohle, než na to jejich sídlo, díky. Tak, a my zautočíme na tohle automatikou. 3 jsme ztratili, hezké. Zbouráme to, hezké. Tak, kolik máte sídel? Tady máte ještě Pools of Despair. To je jejich poslední sídlo, pokud se nepletu. Které je hodně silně bráněno. My budeme muset totiž někam zajet, abychom se vyléčili. To není jen tak. Oh yeah, to potřebuju. Rychlejší doplňování ztrát. Silendure, ty bys měl přejít do jiný provincie. Tady nás nečeká asi úplně nic dobrého. Tohle pro lepší obchod. Grand Plaza. Nestavím to tady? Jo, stavím to tady. Local armies, to nic. Dobrý. No, vydáme se dále. Vydáme se do jiné provincie. Tak.
Ten ho pronásleduje jak nějaký stalker. Tak. Výborně, sem. Další poklad. Ale prvé si to co? Prvé si to uložíme. Je, ještě. Ach jo. Tak, uhů, 10 000 opálový amulet. Maždoák? Tak to nevím, jestli maždoák, ale budiš. Je nějaký nový poklady tady? Je pokladu. Tady je poklad, ty kráso. Sovendure, máš práci, máme nový poklad. No dobře, Ratok ještě. Ratoku, čakčo. Mají někde nějakého agenta Ratoku? Nemají, co? Tlakvácký agent. Ratok to úspěšně blokuje všechno. Odklikneme kolo. Dáme asi poslední kolo dnešního dílu. Takový šachy tady lehce. Jedna armáda, druhá armáda, třetí, čtvrtá. To je to takové... A výborně, Khedgar se zmohl na útok konečně. A zničil nemrtvou armádu. Ta to viděla, tahle druhá, a stáhla se. Paráda. No jo, já to vím, že... Já to vím. OK, technologie, super. Tak, dáme sem, hele. No a my musíme zajet někam, kde nejsou... Nejbližší je tady, jo. Si až srandu. Nebo na moře. Tady prostě není nikde. Říkáš, že nemůžu jít jako ke spojencům. Nejbližší je tady. Takhle sem je to nejblíž. Tak jo, no. Ne, blbče, jsem nechtěl. Sakra, ujela mi myš. Nejkratší možnou. Proč jdeš takhle, když můžeš jít takhle? Ještě jedno kolo dostaneme trošku. Budeme mít bebíčko, ale to nevadí. Tak, jo, ty se můžeš pohnout. Uvidíme, jestli něco odhalíme, a taky, že jsme odhalili. Ale opět si to uložíme. Já vím, že to je otrava, ale ona je otrava mít spadnutou hru a přerušený nahrávání a vůbec všechny tyhle věci. Takže to je taky otrava, no. Počkej, pojedeme asi podél pobřeží. O, výborně, výborně. Tady další poklad. Tak, co dál? Ratoku, co ty, kamaráde? Hele, zastav ho. Jasně. Výborně. Co ten tady, ta tlakva? Ratok má zase bodík, level 30, to je krásný. Co tady mají za ty? Chain lightning, to je paráda, to beru. Se mi líbí. Co máme za nový obřad? Rite of Primeval Glory, or... Army Ability Feral Cold Ones, All Forces, Spawn a Unit of Feral Cold Ones. Wow, to je hustý. 15 kol to trvá, 50 je cooldown, 12 000 to stojí, ty kráso. Yep. Máme 22 tisíc, kde jsme to vzali, pro bůh? Jsme bohatý jako veverky. Se určitě říká, že jo? Že se to říká? Já vím, že se to říká, vy mi to jenom nechcete říct. Tak, tohle utrácíme jako diví, už nemáme žádný veverky. Tak a tohle to ještě Star Chamber, Slan Mage Priest. Sigil Lord Recruit. To se mi líbí. A to je všechno pro dnešek, takže já vám moc děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video z hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.